Zdravím vás z Vodny u dalšího živého videa, tentokrát u hry Hades. Nechci to nějak zlehčovat, ale pokud jste na Steamu brouzdali a narazili na tuhletu hru, tak jste si nemohli nevšimnout, že v této hře je hlavní hrdinkou, jak už jsem to naznačil, hrdinkou tedy žena, ženská postava s obřími ňadry. Pojďme se na ní podívat. To je ona. Heidi. A s trochou nadsázky bychom tady tu hru mohli zjednodušeně nazvat simulátorem pohupujících se obřích ňader. Dobrá, takže to máme tady na první pohled, tady to shrnutí této hry, tím bychom pomalu mohli skončit a říci, dobře, takže tady tvůrci chtěli oslovit pubertální obecenstvo, aby si prostě tu hru za 15 euro koupilo jenom kvůli tomu, že tady máme hlavní postavu s obřími ňadry. Ale, když se podíváme trošku hlouběji pod slupku této hry, která jaksi trošičku mění pravidla toho, jak hry v dnešní době hrajeme, tak musím říct, že to je dost zajímavá záležitost. Já se teď nacházím úplně na začátku a provedu vás tou hrou tak, jak jsem jí hrál já, i se všema těma chybama, kterých jsem se já dopustil, protože opravdu ta hra nemá žádný návod, nemá žádný tutoriál, neříká vám, jak ji máte hrát, prostě na všechno musíte přijít sami. Takže teď jsme na začátku a jdeme na to. Takže v tuhle tu chvíli prostě nevím, co mám dělat, asi vyskočit. Klasika, máčknu mezerník, postava mi vyskočí. Dobře, sem nařím se, jak se dostanu nahoru? Mačkám dvojitý V, že jo, nahoru, nic se neděje. Zmáčknu znovu mezerník a postava se mi takhle přitáhne, ale zůstává v této poloze, vidíte. Zase byste si mohli říct, že tvůrci to udělali schválně, aby tady bylo vidět, jak má Heidi ty prsa namáčklý na zem, že to je takový sexistický. OK, určitě je to pravda, nicméně ono to k té hratelnosti trošku zase přidává, musím zmáčknout znovu mezerník, aby se mi Heidi přes tu římsu vlastně přetáhla nahoru. Otevírám dveře Ečkem, samozřejmě můžu se podívat do nastavení kláves, jak vlastně se ta postava ovládá. Dobrá, to nic ale nemění na tom, že na spoustu věcí si budu muset přijít během hraní sám. Takže tady vidím tady tu dost teda hlubokou díru, jámu, a dole tady vidím jiné hejdy, které už to tedy nepěkně schytali, nepřeskočili tady tu takovouhle propast. Já se o to pokusím, když poběžím normálně, respektive půjdu, máčknu mezerník, tak to asi nedám, že? Bum. A je po mně. V tuhle tu chvíli by člověk čekal, že se začne hra automaticky nahrávat, bla bla bla, ne, nic se neděje, musíte dát escape, nová hra. Nemůžete si tu hru nahrát, protože ji nemáte uloženou. Takže dáme nová hra, zase vybereme si ten režim softcore nebo hardcore, já jsem si dala hardcore. Nevím, jaký je v tom rozdíl, teď nějakou dobu trvá, než se vám to načte, tady jsou takovýhle textíky, system restart, searching for master, master found, cleanup items, reset spawning, je to takový zajímavý, tady, co se tady děje. Prostě nahrává se mi znova scéna, takže zase tady máme Heidi a když máčknu shift, tak Heidi mi běží. Neuvěřitelné, takže znova mezerník. Můžete si říkat, že to je otravný, že to musím neustále dokola tady to dělat, abych vylez, ale musím říct, že to něco do sebe má, takže teď se to pokusím přeskočit, musím správně načasovat odraz. Hop, jupí, zachytil jsem se, takže opět mačka mezerník, jeden, dva, postava se mi přitáhne a jdu dál. Tak co tady, teď jsem tady v této místnosti. Takže zase šipky, tady to je jediná vlastně z těch nápověd, co mi tak ukazuje, co mám dělat. Šipky tady mi navádí tamhle.
Pak ještě tady vidím, že mám nějaký zámeček. Jak ho mám otevřít? Nejde, nejde, mačkám Ečko, nejde. Asi nemám k tomu kartu. Nebo klíč. Dobrá, vylezu sem. To už mi postava udělala sama. A! Mačkám mezerník a vyskakuju na římsu. Teď tady klasicky klávesama V a SD se pošoupnu na požadované místo, opět máčknu mezerník a postava mi vyleze. Super. Jsem dál. Co tady máme za místnost? Tak logicky vyzkouším skrčení, buď tady Cčkem nebo CTRL, mačkám Cčko, protože už to mám namapovaný. A postava se mi skrčí a takhle na mě hezky hejdí, vystrčí ten svůj neúplně kulatej zadek. Má ho trošku hranatej, no jo, hol to vykreslování. Tak, jdu dál, vylezu. A jsme v další místnosti. Hopla, hejsa, dobrandejsa. Safraporte, co tady? Co teď bych měl asi tak udělat? Nějakou dobu určitě nad tím tady budete dumat. No jo, slézt, ale jak tedy? Dobrá, tak zkusím se skrčit. Super, jsem skrčenej. Mačkám skrčení a nic se neděje, zase postava mi nic nedělá. Co mám udělat? Tak vyzkouším otočit se logicky tak, jak bych to slézal. No i normálně, takže otočím se obličejem na druhou stranu, zadkem tedy dolů, ježiši. A máčknu Cčko pro skrčení. Jupí! A postava se mi takhle zachytí za tu římsu za okraj a zase můžu se přesunout. Teď jsem se dostal na okraj, mačkám znova, ukrok, máčknu znova a jedu dál. Tady se mi právě líbí to, že ta postava to nedělá všechno automaticky. Když se dostane na nějaký místo, tak musíte třeba to tlačítko stisknout znovu. To je prostě super v tom, že máte jakoby tu postavu mnohem víc pod kontrolou. Než u jiných běžných her, které prostě u vás které dělají vlastně všechno automaticky. Tak, jinak v nastavení je možné v nastavení hry si vypnout tady tenhle ten senzor, senzorní mod, ten jsem si vypnul, on je defaultně vlastně zapnutý. Vlastně jediný, v čem to spočívá, je to, že když najdete nějakou kartu, která má za úkol vám, jo, nebo kterou můžete odemknout si zamčené dveře, tak ta karta je prostě prázdná, na ní nic není. Já jsem si tady cenzora vypnul, takže tady pozor, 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 mám tady kartu a na tou ženskou taky s obříma prsama. No nic, to je asi jediná věc, která tady bude takhle vidět, jinak si myslím, že nic jiného, nic takhle hroznýho nás nečeká. Tak, tady mám nějaký průchod zavřený, ale bohužel se tam nemůžu nějak dostat. Tak uvidíme, půjdu dál. Mám kartu. Kartu. Kartu použiju zřejmě tak, když mačkám Ečko na klasický tedy mačkání, otevírání, používání, tak to nefunguje. Takže musím mačknout jedničku, protože ji mám v tom prvním slotu, tu kartu, vloženou. Máčknu jedničku a dveře se mi otevírají. Mohu jít dál. Tak tady další interakce. Tlačítko. Zmáčknu tlačítko. Super. Seskočím dolů. Tady mám bednu, kterou mohu otevřít. A inventář. Mám inventář. Tady je další kartička s vyobrazenou věstolnickou venuší. Takže tu si vezmu, přetáhnu si k sobě a inventář zavřu tabulátorem. Tamhle nahoře ještě vidím jedno tlačítko. Dobrá, tak já ho teda zkusím zmáčknout. Schválně, co se stane, když zmáčknu tady to tlačítko. Asi se mi tamhle možná něco otevře. No uvidíme, nevím. Vyskočím a zmáčknu jsem ho. Se musím vrátit tady zpátky. No. Co se teda stalo? Co se stalo? To nevím. Dobrá. Otevírám kartou další dveře. Jsem v další místnosti. Zřejmě tamhle bych se měl dostat. Tak jo. To je zavřený. Dobrá.
Otevírám další místnost. A co pak to tu máme? Tady mám nějaký bedny, po kterých mohu vylézt nahoru, tak vylezu. Šup. Tak, tady jdu skrčenej, můžu jít i rychle i skrčenej. Tak, teď jsem obešel tuto místnost. A, nacházím šroubovák. Tak si beru šroubovák. Výborně. Tady už se dál nikam nedostanu, takže zmáčknu toto tlačítko, otevřu se mi zase tyto dveře. Když mám šroubovák, tak s ním zkusím otevřít tady vlastně tu šachtu. Máčnu tady jedničku, protože mám na jedničce šroubovák. Je, a povedl se mi to odšroubovat. Výborně. Otevírám další, tady ten poklop. Jsem v další místnosti. Paráda. Co pak to tady máme? A disketa, na který je napsáno save me, ulož mě, že si beru disketu. Pak mám tady další box, který mohu otevřít, v tom boxu nic není, dobrá. Ale mám tady takovouhle krabičku, na kterou když kliknu, a ne Ečkem, ale musím zase dvojkou, protože na dvojce mám disketu. A tak se mi tady objeví moje uložené pozice. Tady vidím, že už mám ty pozice uložený zpředtím, z dřívějška. Tak víte co? Tak já si rovnou nějakou tu pozici vám ukážu, že si ji můžu načíst. To mám uloženou z dřívějška. H2 Hardcore, dobře. Klikám a jsem tady v této místnosti. A tady vidíte, že už mám v inventáři nalezený i náboje. To znamená, že já jsem nalezl náboje během té hry. To je možná chyba, že jsem vám to neukázal. Čekejte, když dám načíst tady tu starší pozici, tak jsem bez nábojů, takže je to jako kdyby jsem byl tady předtím. Dobrá, takže co teď, zkusíme. Zkusíme jít sem. Aha. Tady koukám, že je nějaký robot. Otevřu a robot na mě nabíhá. Co je? Chceš po mně? Teď mě teda slušně zmasil. No nic, tak co uděláme? Načteme si pozici. A jdeme znovu. Tak jo. Aha, tady je bedna. Je. Pistole. No jo, ale nemám ty náboje. Dobrá, beru si pistoli. Když si ji vezmu. Moc hezká bouchačka. Zamířím a mačkám, tak samozřejmě nemohu vystřelit, protože nemám náboje. Tak jo. Mačkám X-ko, abych zase zbraň schoval. A co zkusíme? Zkusíme... Zkusíme toho robota nějakým způsobem ošálit, protože já mohu běhat, robot ne. Robot jenom chodí. Tady vidím, že ještě mi tady leží jiná mrtvá Heidi, nebo nějaký můj klon. A teď jsem proběh, výborně! Mám tady kartu, tu si přetáhnu a zdrhám. Takže sebral jsem modrou kartu, paráda, mám modrou kartu. Tady vidím tlačítko, tak já ho zmáčknu. To bylo k těmhletěm dveřím. Tak, zdrhám. Jsem ze dveří pryč. Paráda. Takže tamhle to bylo asi k těmhletěm dveřím, ta karta, že ano? Dobrá. Vracím se tady zpátky. Jdu sem. Zkusím to tady prolézt. A nacházím se u těch dveří. Výborně. Tak jo. Tak je odemknu. Super. A jsem dál. Heidi je prostě hra oldschoolová, kdy se učíte neustále tím, že děláte chyby, tak se učíte. Není to automat, že prostě budete tu hru procházet jako Call of Duty automaticky.
Tady se prostě budete učit, tady budete umírat, budete padat. Tak jo, teď jsem dál, tak co tady otevřu? Můžu tady třeba slézt, nevím proč bych to ale dělal. Dobře, tady můžu taky slézt případně. Ale tady vidím, že je bedna. Takže ta by mohla stlumit ten můj pád. Jinak víte co? Já zkusím takhle seskočit, co to udělá? Evidentně došlo ke zranění. A teď si všimněte jedné věci. Což je taková příjemná vychytávka, taky na kterou jsem přišel až po nějaký době, co jsem tu hru hrál. Všimněte si, že na hlavě zezadu ta postava má takový ukazatel nahoře. Vidíte tady vpravo nahoře tady tu čárku, jak tam zbývá nahoře, tak to je moje zbývající zdraví. Vidíte. A teď schválně, teď já si načtu tu pozici předtím. Načtu si pozici předtím, respektive vy tady to můžete i vidět přímo na tom obrázku. Jak ta moje postava, když si načtu tu pozici. Tak, jak ta moje postava disponuje vlastně tím ukazatelem zdraví tady, že je téměř plnej. A ještě tady svítí tady ty další tyhle ty čtyři světýlka, ty diody. No nic, tak já jsem si zase načet tu pozici, jsem zase o něco zpátky. Teď se napiju, pardon. A tak co, půjdu zase za robotem? No tak, že bych za ním teďkon chtěl jít, se mi úplně nechce. Protože je tady ještě jiná možnost. Tak jo. Šachta, otevřu ji šrobovákem. Vlezu do ní. Otevřu. OK. Nacházím se v jiné části mapy. Tady mohu seskočit. Tak, vylezu, přitáhnu se, hop. Tamhle bylo nějaký tlačítko zase tamhle. No nic, vracím se. Tak, kde pak to jsem? Jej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 
Mačkám Cčko. Potřebuji se dostat tamhle vpravo. Nic. Tak se hejbu. Poprsí se mi krásně pohupuje. něco to má do sebe. To zase člověk prostě musí přiznat, že a tady už můžu vylézt. Že marketingově tady to byl skutečně zajímavý tah. A četl jsem mi nějaký komentář. Někdo psal, upsi, teď jsem se zranil. Nebo zranila vlastně. Někdo psal do komentářů na Steamu, je. Tak já se tady zkusím pustit, schválně, co to udělá. Dobře, tak jsem to ani nemusel přeskakovat, stačilo se takhle pustit. Vidíte, jak člověk se neustále učí, přichází na nové možnosti této hratelnosti? Přitom je vlastně založená úplně na základních jednoduchých principech. Ale člověk je donucený, nebo respektive může je využívat i trošku sofistikovaněji. Takže teď tamhle přeskočím. Hop. Co to máme? Zase tady. Vypadá to jako náboje, zase s vyobrazenou nějakou prsaticí. Jinak četl jsem právě názor nějakého uživatele na Steamu, který říkal, že je hodně laciný, že vývojáři tady použili takovejhle marketing, kdy vlastně té hlavní postavě udělali obří ňadra, ale já si říkám, proč ne? Proč jako... tak tohle jsem hodně teda podělal. Tohle jsem hodně podělal. A je po mně. No nic. Já to trošku urychlím. Načtu si tady tu pozici, kdy už mám ty náboje sebraný. Zkrátka a dobře, sebral jsem náboje, jak jste viděli, a dostal jsem se zase zpátky sem. Když mám náboje, se mohu jít sem za robotem a tady za mým klonem mrtvým, který má tu kartu, kterou já potřebuji. Takže seberu pistoli, hodím si ji do inventáře, vezmu náboje a hodím si je, přidám je k té pistoli. Tím se mi vlastně ta pistole nabije.
Parádní, jednoduchá záležitost, známe z jiných her. Teď si vezmu pistolku. A ačkoliv bych ji nemusel použít, protože jste předtím viděli, že jsem tomu zmetkovi utekl, tak já ji teď použiju. Abych měl větší klid a abyste taky viděli, jak ta pistole funguje. Takže spouštím, otevírám. 1, 2, 3, 4. Hejdý. To se mi nepovedlo. Byl jsem moc pomalej, takže znova. Beru si pistoli. Nabíjím. Musím být rychlejší. 1, 2, 3, 4. Nazdar. A je po něm, po klukovi. Jinak co jsou vůbec tyhle ty roboti zač, jo? Kde to jsem? Co tady dělám? Klikám tady na mrtvou Heidi. Schovám si pistolku. Půjdu sem se podívat ještě. Tak jo. Šroubovákem jsem si to otevřel. Otvírám tady dveře. A jdu dál. Nějaká tajná místnost. Hele. Tady zase mrtvá Heidi. Co pak máme? Medkit? Medkit! Zkusím ho použít? Jako použiju. Vidíte, že jsem zraněný, tak já ho zkusím použít. Poklepu. Poklepu a medkit jsem spapala. Dobře. Co tady tlačítko? Mačkám. No jo, a nic se neděje, ale. Otevřeli se jenom jedny dveře, pak jsou tady ještě jedny. To tlačítko zmáčknu, nic, nic se neděje. Jenom jedny tady tyhle ty dveře se otevřou. A já tam dál nic nevidím, co tam je. No nic, tak se vrátím zpátky. To je zadek. Dobrá, půjdu sem. Tak, zpět. Jinak na začátku, tam byla přece zamčená nějaká věc, ani nevím sám, co to je. Ale vůbec nevím, jestli se k ní někdy dostanu, nebo jak se k ní dostanu, netuším. Rozhodně je vidět, že se tady mohu vracet těmi levely zpátky, tak možná, že potom někdy v průběhu se ještě budu muset vrátit zpátky. Uvidíme. Tak, použiju kartu. Výborně. A jdu dál. Teď jsem opět tady. Otevřu si dveře. Slezu dolů, seskočím. Hopla. Tak. Buď mohu jít tam, nahoru. A nebo mohu jít sem. Tak uvidíme, tak půjdu třeba sem teďkon. Co tady na mě čeká? Změna hudby. Pak to sem. Jsou dveře, ty jsou zamčený, dobrá, takže mohu jenom sem. Safra porte. To je tady to tlačítko. Dobře, tady tyhle ty platformy, tak jo, máčknu. Aha. Musím přeskočit. To bylo těsný. No jo, teď bych měl přeskočit tamhle, jenomže co pak dál? Skočím tamhle nejdřív. Dobře, Heidi. Tlačítko. Zmáčknu, aha, tady se mi objevila další platforma. Zpátky. Jinak ten pohled si můžete přepínat. To znamená, že já když zkomáčnu CTRL, tak se mi ten pohled takhle prohodí. Což je dobrá vychytávka,
kdy vlastně v určitých scénách, v určitých situacích se vám může hodit právě přepnutí toho pohledu. Což už taky teď moc v těch hrách není, že jo. Ale dřív si myslím, že to bývalo tady to přepínání pohledů častější, že se to právě do těch third person akčních her dávalo. Tak. Musím přeskočit tamhle. Odraz. Uhu, ne! Teď jsem spanikařil, když jsem tam byl. Bože, idiote. Teď si vemte, že tady nemáte žádný jiný save než jenom ty určitý místa. Vy si nemůžete jen tak uložit hru, není tady žádný jiný checkpoint. Máte jenom tady tyhle ty diskety. A ty diskety jsou ještě k tomu omezený. To znamená, že já mám tady v tuhle tu chvíli už jenom jednu tady tu disketu na uložení, na případný uložení té pozice. Tak jo. Zkusím teďkon jinou cestu, to znamená, vezmu si tady bouchačku, nabiju ji. Odbouchnu robota. 1, 2, 3, 4. Seberu kartu. Tak, schovám bouchačku. Kašlu na medkit. Na ten teďkon v tuhle tu chvíli kašlu. Ten by mě zbytečně i zdržoval a já vlastně, pokud se mi bude všechno dařit, nebudu padat z nějakých velkých vejšek, tak ho ani nebudu potřebovat. Zdraví ještě mám. Ale ještě abych to teda dořekl, jak jsem říkal, že jeden tady z těch uživatelů na Steamu si trošku stěžoval, že vlastně ten marketing této hry je dělaný přes tyhle ty velikánský prsatý postavy. Ale jak říkám, proč ne prostě, no tak jako řekněme, že pro určitou skupinu lidí i pro mě je to prostě zase trošičku, řekněme, lehce příjemnější při tom hraní, když tady to vidím. Kdyby tam byla holka, která jaksi, jak se říká, lidově řečeno je plochá jako baterka, prostě. Já jsem prostě horňák, takže mně se tady to líbí. Co tady to tlačítko? Aha, to je když půjdu teda zpátky, takže je vidět, že se asi teda budu vracet. A teď jsem teda zvolil jinou cestu, teď jsem šel doleva. A ne doprava, tak uvidíme, co mě čeká tady. Všimněte si tady těch trubek modrých. Zcela jiná místnost. Zcela jiná místnost. Tak jo, tak co tady máme? No, tak se zaplavem, ne? Hajá! Dobře. Otáčím se, postava mi ale neplave, když mačkám V a SD. Zkusím shift. Za použití shiftu mi postava plave. Paráda, tak jo. Tak co tady máme? Vylezu zpátky, abych si to tady prohlídnul. Hop. Lezu. Tak, mám tady to tlačítko, zmáčknu ho. A tamhle mi vyrost, tamhle ten panel, dobře, tak. Tam. Skočím. Ještě, že se tady nemůžu zabít. Tamhle jedno tlačítko, jenomže tam já se nějak nedostanu. Musím se dostat nějakým způsobem tamhle, že jo, logicky. Tamhle je jedno tlačítko vlevo, tak jo. Ha, tady ten stín, úžasný. Tak jo, tak jdu na to. Skok. Dobře. Skok. Jsem tady. Vylezu nahoru. Pojď. Mačkám tlačítko.
trošku nepřehledný, teď tady vidím ten zadek. Co se stalo? Aha. Támhle se vysunula platforma. Dobrá. Tak jo, ale co já s tím teďkon, co já s tím, když se tamhle vysunula tato platforma. Co já s tím zmůžu? Asi nic. Skočím tady ještě. Protože už jsem tady předtím byl, tak to nebudu to nějak protahovat. Skočím sem do vody. Tady vidíte, že je tlačítko tady ještě ve vodě. Já ho zmáčknu. Další platforma by mi vylezla tamhle. Dobrá. Plavu. Tak jo. Tam se teda zkusím dostat. Hop, jsem tam. Hop, jsem tam. Hop, jsem tam. Hop, jsem tam. Výborně. Oh, dobře. Jsem tu. Mačkám tlačítko. Ale co je, co je? Aha, takže tady jsem... Zmáčknul jsem tlačítko a tamhle mi vylez ten sloup. Výborně. Jenomže tamhle se mi zavřely ty dveře. Sakra porte. Špatenka teda. Co mám teda teď dělat, když se mi tam zavřely ty dveře? Jak já se tam dostanu, když jsou zavřený? To mi teda řekněte. Tam já se přece nemůžu dostat. Dobře, teď tady si teda vyskočím. Přitáhnu se. OK, není tady nějaký tlačítko nahoře? Není. No jo, no, a tohle je mi teda k ničemu, když to je tady zavřený. Žádný tlačítka si tady nemohu zmáčknout. Bože můj. Jak toto obejít? Jak toto obejít? Jak se tamhle dostat? Ještě tamhle, jak vidím, tam něco je, ale co no? Co? Když se tamhle proskáču, tak k čemu mi to pomůže? Nic, zkusím to ještě teda jinak. Skočím tady zpátky. Když tamhle teď skočím do vody, tak co se stane? Zase se vysune tady ten sloup. A tady ten zajede určitě, to je prostě tutovka. Ale já to zkusím. Ne, počkat. Ne, tam já vlastně nevylezu tam, tam já nedoskočím, to prostě není možný. To je škoda, že tam nemůžu nějak vylézt. Dobře, zmáčknu ještě... Tady je to tlačítko, nebo není tady ještě z druhé strany nějaký tlačítko? Není ještě někde nějaký jiný tlačítko? Tady to je odraz ve vodě. Co tady nebylo? Tady nějaký tlačítko? Ne, tady není žádný tlačítko. Já ho zmáčknu. Co se stalo?
Teď se to tam otevřelo, no to je super. To je super, ale to je mi... Tak říkajíc k hovnu s prominutím. Tak přemýšlím, přemýšlím. Mačkám tady to tlačítko. Tím se mi vysune tam ten prostřední sloup. No jo, k čemu mi to je ale? K čemu mi to je? Ale že by bylo tamhle něco třeba? No, tamhle něco schovanýho? Hm. Musím to tamhle prošacovat. Tady něco? Tady nic není. Ale ne, vylez. Hop. Nahoru. Mačkám tlačítko, slejzám. Slez. Počkat. Co se stalo teď vlastně s máčnutím tady tohle tlačítka? Žádný sloup tady nevylez. Nic se nestalo. Tady tak na to koukám. Ještě jednou. Počka. Buď sem. Dáme ten sloup, že by vylez? Jo, pravda. Tamhle ten sloup vylez, jasně. Dobrá. Lezu sem do vody. Vylízáme i tady tenhle ten sloup. Teď co se stane, když máš mu tady to tlačítko? Schválně, schválně. Aha, takže zase vylez. Táme ten velký, ten prostřední, tady ten zůstal. Bože. Tak tady tohle mi teďko nejde, tohle to mi nebere rozum. No nic. Vrátím se zpátky. A zkusím to vzít přes tu druhou stranu. Protože tady opravdu nevím, tady jak si můj mozeček je na tohleto moc krátkej. Zkusím to tady ještě jednou. Otočím se, slízám. Šup. Tak. Dobře, teď jsem zase tady na tomhletom místě. Ale tady jsou ještě další vlastně dveře, kterýma můžu projít. Nemusím to rovnou procházet. A co tady máme? Hele, disketa. Že bych si to uložil tady? Tak jo, tak já si to uložím, když můžu. New game. Dáme si to jako H2 třeba. Nebo H3, to je třetí save. Enter.
Save. Ale zapsáno, uloženo. Co tady v této bedně? Najdu tam něco? Sakra, nic tam není, to je škoda. No nic. Aspoň, že to mám tady uložený, když bych se tady zabil, tak se tady zase můžu objevit. To je dobrý. Dobrý. Počkej, pojď, hejdý. Hop. Ah, jsem tam. Klikám. Výborně. Jsem tady. Jsem tady. Pojď, chyť se. Jo. Co je? Že tamhle není žádná ta platforma. Nic, jdu dál. Respektive zpátky, tak musím tamhle nejdřív. Se tam bude nějaký tlačítko ještě. Hop. Uf. Buď jasný. Jo, ale tady taky není nic. Kurník. Tak mi řekněte, jak já sem teď dostanu. Bylo tady ještě nějaký jiný tlačítko, tohle je tady a to je všechno. Ha! Jsem blázen. To mi řekněte teda, to jsem blázen. Že tamhle není zelená platforma nějaká. Skáču sem. Nebyly tady dvě tlačítka nějaký mačkací? Jo, teď je... ne. Zmáčknu tady to. Stane se něco? Ne. A teď je tamhle vylezlý, takže tu jsem potřeboval zamáčknout. Výborně. Teď se tamhle vylezlo. Jo, vidíte, že to je skutečně logická hra a ne žádný simulátor pohupujících se obřích ňader. Ale vlastně taky. Tak. Mačkám. Dobře, teď je tamhle. Tady se nám rozběh. Už to dělám docela dlouho, tak doufám, že se tady nezmasím. Skok. No jo, ale teď zase mi tady chybí. Vá, tak ty to bylo těsný, teď jsem neskočil. Teď zase mi chybí tady ta platforma, tak ji zmáčknu, a výborně, je tu. Díky bohu, že se chytla. Hop, zaber. Zaber holka. Holka jedna prsatá. Dobře, jsem tu. Ale tady jsou nějaké dveře. Co když máš mu tady to tlačítko teď? Co se stane? Ani nevím, co se stalo. Možná, že se... otevřeli tamhle. Dvířka nějaký. To možný? Bohužel já tam nevidím úplně. Něco mi říkal, že možná jo, že se tamhle otevřeli ty dveře. Teď je tamhle vidím, že tam jsou. Jo, a teď tam nejsou. No nic. Podívám se nejdřív tady dál. Ups. Upsi, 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 upsi. Tady je mrtvá. OK, takže tamhle je... tamhle je jeden parchant. A tamhle je druhý parchant.
Já si pro jistotu vytáhnu bouchačku, kdyby něco. Pomalu, pomalu. Tam je ten otočený zády, to je dobrý. Co tady ta holka? Můžu ji nějak prošacovat? Co ona má? Hele, má taky disketu. Výborně. Co já teď udělám? Tady tohle já zastřelím. A zastřelím. A je to. Ah, bože! Tak tenhle ten mě zmasil velice rychle. No nic, a mám to uložený. Kde? Mám to uložený. Co to je? Proč je tady černá obrazovka? Jo, mám to tady uložený. Tak já myslím, že tady to by stačilo jako ukázka toho, jak se hraje Heidi, tato hodně zajímavá, oldschoolová, metroidní 3D akce, tady s touhletou kráskou, s bujným poprsím. A za 15 euro si myslím, že možná je to trošku moc, že když by bylo za 10 euro, tak si říkám, tak bych vám to s čistým svědomím úplně doporučil. Pořiďte si to za 15, nevím, ale každopádně ta hratelnost je dobrá. Mně se ta hratelnost líbí. Je těžká, prostě tvůrci vás tady nevodí za ručičku. Těch levelů má být, nebo těch místností, respektive ve hře, má být snad 160 a 6 odlišných, nějakých trošku tematicky odlišných, řekněme, by se dalo říct, těch levelů. Takže určitě po této hře pokukujte tady s tou opravdu obdařenou kráskou a já se zase někdy budu těšit u jiného videa, případně možná udělám nějakou sérii tady z Heidi, jak budu postupovat dál. Takže mějte se krásně, já jsem Vodny a zase někdy u dalšího videa. Ahoj! Jo. Heidi, to jsme to dopadli. Schválně, jakou velikost podprdy máš? To by mě zajímalo.